Kapitola 0 až 20. A strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej první cvičení a napiš. Přečteme si první výrok. Hanka má ve váze nevím kolik konvalinek. Podíváme se. Hanka. Vanda Hanka tady má ve váze 17 konvalinek. Doplníme. Hanka má ve váze 17 konvalinek. Druhý výrok. Verča má ve váze. Verča. Tady je verča. Má ve váze 18 konvalinek. Doplníme. Vanda má ve váze. Vanda je tady nahoře. 16. Doplníme. Zkusíme ještě druhý sploupeček. Vanese uvadá. Aha, Vanessa. Vanda, Hanka, Verča, Vanessa, ale vůbec mě nezajímá, kolik má ve váze. To nechci. Mě zajímá, kolik uvadá. A to je napsáno tady 9. Verči uvadá. Tak, Vanda, Hanka, Verča. Ve váze mě nezajímá, ale zajímá mě, kolik uvadá. Osm. Hance uvadá. Hanka? Ne tohle, ale kolik uvadá. Sedm. Tak jsme to vyřešili. Pozorně čtěte, abyste si nespletli, jestli je to ve váze nebo to uvadá.